Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude druhý part na hru Resident Evil Village. Hned jsem vlastně vypnul nahrávání a začal jsem nově, protože mě to úplně zajímá, takže nechci ještě skončit, chci furt hrát. Takže jdem na to prostě, pokračujeme, jo. Skončili jsme přímo tady, tady nás napadli. Viděli jste, přešli pár pokuny, se na něho podívejte prostě jednoduše, jo. Já to opakovat nebudu, máte to vědět. Tak. Já chci tu brokádu. O, to jdeme za ní. In life and in death. We give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? Oh. You? The child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? The castle bell heralds danger. They're coming! No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again! Rose is here? No asi bude tady, no. Asi bude tady. Ty vole, ale nevím, co bylo vtipný tady, jako proč se tady smála, ty vole, vůbec to nebylo vtipný. Nevím, co to je. Chemikálie bereme. Za tady zase nebudu mít problém lidi, jak přešli, jakoby v tom, ty sedmice Resident Evil, že furt musím něco vyházat, protože nebylo místo, za tady to je nějak taky udělaný líp, protože třeba by mě to nebavilo to řešit, že jo. Tak jo, vidím, že tady nic, takže jdeme dál. Jdeme dál. Podívat se, a tady mapa, no jasný. No to mi asi moc nepomůže, co, když mi nepíšu ani kam mám jít. Zavčeno z druhé strany, jak jinak. Cčko, tady se nedostaneme, aspoň víme. Tak buď nahoru, anebo tady, vyberte si. To nemám rád, musíte si vybrat, buď tam, nebo tam. Ok, tady to vypadá nadějně, tady to vypadá, že spíš ne. Jasný, takže super. Tam musíme něco dát. Něco hledat, já nemám rád hledání. Ten nejhorší lidi, co můžete dělat ve hře, hledat něco, to je prostě věc, kterou nesnesu. Nemu, a tam něco je, ale. Můžu to. Ne. Tam něco je. Někdo mi volá. Ach jo, teď mě otravují lidi, když tady. Našli jsme to, to bylo rychlý. To nebude jen tak lidi, tady ještě něco budeme určitě muset hledat. Tady si to položíme. Napsací stroj, proč by ne? Kde je to tam? Jo, ty to musíme poskládat, jasně, by to dávalo smysl. Takhle. No jasný. No ještě tady to musíme najít, aha. To druhý. No ale tady něco je právě, že v tomhle lidi a já to nemůžu nějak vzít. Tady ještě nějaká cesta. Aj, všude klíče, kámo. Tady jenom je to zamíkej, kdyby tady někdo ještě žil, že tady vůbec nikdo už nežije ani. A my jsme teď přišli na druhou stranu, a? Takže to mělo nějaký smysl se mít. Viděli jste to? Už je ta mouka, mina. Střelný prach ber. Rezavý šrot. Ečkem. Výroba, co si můžeme vyrobit?
Ale k nám je jedno munice, protože my máme nějak nekonečnou. Jsme asi posrali, co? Jdeme zpátky, tady asi nemáme co dělat ani. Ale něco slyším. Jako, protože tady ta mouka, to jako, oni se bojí mouky nebo co? Nás někde. To nás někde skočí, já už to úplně cítím. Náboje do brokovnice, no bez tak tam jsou k hovnu, protože máme nekonečno nábojů. Nemůžeš tam skočit, kámo? To můžeme. Tak čau. Kámo, jich tady je. Dobrá hlavička. Kámo, kolik toho badáte? Kámo, kosu tě vole. Kousl tě zase do ramene, nebo kámo, a ty si to až na ruku, kámo. Kámo, už? Kámo. Dobrý. Všechno jsme vzali, co jsme mohli, a jdeme teď dál, konečně. It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet, girl. He's an outsider. Oh. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. We've lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Quiet. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open. Ale jakže? Kámo, ty zbraně jsou tady úplně, teda ty náboje jsou tady úplně k hovnu, upřímně. Tady, no pojď. Kámo, neříkej, že to nepřeskočíš, kámo, to seš úplně. No, jsem si myslel, ty vole. Chemikálie. Dududu, ale baví mě upřímně víc ta hra, než ta sedmička, jako. Zatím jako si to víc vychutnávám upřímně, lidi. Kam otevřít to ne? Rodinnou fotografii to asi těžko otevřeš. Kámo. Tak, takže tu bránu otevřeme z té strany. Come on, it's clear. Took your damn time. You're welcome. Není zač. Snažil jsem se. He's not used to relying on other people. I'm sorry. We'll be safe in here, won't we? Safer here than out there, that's for sure. Hey, do you know anything about what's going on around here? It doesn't
doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? Help me. We have to get inside. No, jak jako? Hello? Anybody home? Maybe a familiar voice. Louisa! Open up, it's me, Elena! Stop shouting. You'll draw the monsters. Julian, calm down. Who's this? A friend. Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. That's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now. These people are our friends. Go on. Go inside. Come now. This way. You're not from this village. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Děkuju, děkuju. Já jsem hodný člověk, já jsem nic neprovedl. I'll check on the others. Uložíme si to radši. Ano, chci přepsat ty data. Tak. A počkáme na... na jí, co se stane. Potřebuju pomoc. Pomoc se mi. The others are waiting. What the fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed. Right, Anton. He helped Leonardo and Elena. We were doing fine by ourselves. Please, Ethan, take a seat. Cítím tady nějaký poděl. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid? Stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half! But tomorrow? Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxanna! That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they... they kept coming. Wait, Louisa, where is your husband? Did they... No. No, he is out there. Somewhere. He went to get help. Yes, yes, that's it. He went to fetch help. Let us pray. For him. For all of us. Good idea. Come. Gather. Great ones, hear our voice, together as one in reverence. We call on thee, within the endless dark, to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end. In life and in death, we give you glory, Mother Miranda. Now, the tea should be ready. Come help me, Elena, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. You mean the hag?
crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us. What are you doing? Leonardo, what's wrong? Are you okay? What? Come on. Zastřel ho! On se proměnil v něm. Oh my god. I'm so sorry, father. Hey. Hey. That wasn't your father anymore. You did the right thing. A on ho přežil. Elena. Elena, no. There's nothing you can do. Papa! This entire place is collapsing. No! You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone. No, we're getting out of here together. Tata je v prdeli. I gotta get out of here. Tu bylinku nevzal, až teď ji vzal. Kámo, ty jsi dobře neschopák. Oh. Dobře. Přijdeš na vodítka. Jak to mám jako prohledat? V čem jako najdu vodítko? Jako já to nechápu teď. Aha. Takhle. Damn, the fire's moving fast. Step back. We can bust out with this. A čím se přidává plyn? Tlačítkem na myši, chápete to? A to jde sám. Jdeme aspoň nahoru, no, když už nic. No ale pojď, kámo. Thank you, Ethan. You're kind. I hope your family is safe. I do too. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Come on, it'll hold. Van, tady ok. That's our way out. Oh, thank God. But what then? The village is still full of monsters. We can't fight them. There's too many. Hey, hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No, that place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Elena, no. That's not him. Not anymore. He said my name. Father! Wait, it's not safe!
Come on, give me your hand. Ethan, go. Save your daughter. Elena, don't give up. Reach for me. To prdele. Why is everyone dying on me? No to, kámo, Mia nám umřela, teď ona. This is just too much. Kámo, to je v prdeli, ty vole. To je v prdeli. Tak jdeme, no. Já taky ne, kámo, je to pecelý v prdeli všechno. Kámo, jak skočíme. Tak už ji zachrání nejde, že jo, to už je... Why the fuck is this happening again? Shit! Kámo, co teď? Jo, tady je mi... tady je... Kámo... Nemůžeme, jo? Takže chápu to správně, že ty příšery cítí krev a kvůli tomu jakoby útočej. Nebo něco, takže oni cítí zraněný lidi. Jestli to chápu správně teda. Kam teď, jo? Oh, to je ta druhá část. Who's there? Stop! Mother Miranda! Hey! Aha, ona je... Who was... What was that? Kámo, vracíme se k tým dveřím. Dobrý vtip. Hodně jsem se zasmál. Čau. Nevím, jak to mám dát. Vůbec nevím. Takhle. Jo. Děkujeme. No a to je vlastně pokračování příště, takže pokud se vidíte, kdyby bylo k zalego odběr a tak dále, takže v pohodě, takže vy se zatím mějte a budeme pokračovat příště, takže zatím čau.